Neobvyklou stavbu chystají Němčovice na Rokycansku. Obec chce vybudovat vlastní hřbitov. Už se dokonce ví, jak by měl vypadat. Tohle je maketa hřbitova, který by měl vzniknout v Němčovicích na Rokycansku. Obecní hřbitov tam totiž chybí. Obec hřbitov nemá. Dříve, pokud k nám ještě patřil kamenec, tak se pohřbívali lidé na hřbitově ve Svaté Barboře. Později teda až dodnes na hřbitově v újezdu Svatého kříže. Hřbitov by měl být tady, na klidném místě na okraji Němčovic. Bude stát kousek od našeho sběrného dvora, takže tam to propojení bude poměrně docela pozitivní z ohledu likvidace věnců a dalších věcí z toho hřbitova. Na hřbitově by měla stát márnice. Bude tam prostor pro rozloučení pozůstalých, místo pro urny i hroby. Má by nějaký meditační palouk udělaný takový jakoby, posadit se a rozjímat. Tady je rozptylová loučka. V současné době vlastně máme zpracovanou studii a připravujeme projektovou dokumentaci a teprve tam by měl projektant spočítat, kolik to bude stát. Stavba hřbitova bude trvat nejspíš několik let. Předpokládám, že jakmile budeme mít stavební povolení, tak budeme stavět systémem stavebnice, to znamená, předpokládám, že by se nejdřív provedlo oplocení, chody, vjezdy, pak by se postavil vlastně ten domeček. Rychlost stavby záleží hlavně na tom, kolik peněz bude mít obec k dispozici. Tereza Meixnerová, televize ZAK Němčovice.